Ne. Co? No, můžeš mluvit. To mi je Aha, jo. Takže. Teď žeru, jo. Dojídám Láďu výborný dezert. Do prdele, co tady tyču na to? S chupama, ty vole. To je jak tady byl, ne? Ty hlupý do prdele. Říkám ti ve všem, co tady o tebe jím, jsou Montyho chupy. Kurva, ty tady lítáš, nebo já nevím. Takže. Vezmeš si formičku. Vyliješ ji vodou. Proto, aby si mohl do ní hezky pěkně vyslat fresh folii. A co je to fresh folii? Fresh folie to je igelit. Když si balíš třeba housku do školy, nebo do školy, do práce, do školy. Jo, takhle. Tak máš takovou tu trhací, máš takovou roli, utrhneš si, zabalíš si do toho svačinu plésk, je to průhledný. Fresh folie, igelit. Takže si to vyleješ vodou, aby ti tam přivnulo pěkně, ta freška. To si to pěkně vyhladíš, vezmeš, my jsme dělali tenkrát, někde nebudu vyjmenovat kde, protože to by mě stálo možná hlavu. No koule. No, koule už nemám právě, že by mi to stálo hlavu. Koule už mě nezali předtím právě. Takže vezmeš si čokoládu, nějakou pravou čokoládu, pořádnou, nějakou 80, aspoň 5%, my jsme používali nějakou 90% varlhonu, která je prostě dále někde... Oni prodávají 85, no. Z těch kašových bobů, prostě tam někde Jižní Amerika. Lindes, no. No a prostě si vezmeš si čokoládu, nějakou pořádnou nugátovou, nebo mléčnou, nebo hořkou. My jsme dělali z bílé čokolády, z hořké čokolády, z mléčné čokolády, z nugátové čokolády. Vezmeš si třeba nugátovou čokoládu, rozpustíš ji ve vodní lázni. No, ne, že prostě to hodíš do kastrolu, jako jsem to tenkrát já udělal, když jsem nastoupil do práce, jsem to hodil do kastrolu a šel jsem od toho tak vodní lázeň, to pro mě není novinka. Málem požár na kuchyni. Takže si vezmeš tu čokoládu a ve vodní lázni pěkně, jo, No počkej, takže je jedno jakou čokoládu, nemusím no, hořkou. Ne hořkou, kus nějakou, kde je aspoň 80% kaká, jo. No ale když si... Varhona je prostě, skoro pravá čokoláda, jo. No ale to pak není bílá, že jo? No to je bílá taky. Je 90 nějaká... Není. A co tam bude, jako kakao přece není bílý. Jo. To je jenom prostě obarvený. Není. Honziku, opravdu 85 bílá čokoláda není. Byla jsem čokoládově v Lindu. My jsme používali bílou čokoládu, přímo to jsou, říkám, takovýhle pastily. Ty si rozpustíš ty vodní lázni, pěkně vodíčka, do toho dáš mističku, tu mističku tam položíš, vezmeš si metličku a mícháš tu čokoládu. Až se rozpustí, tak ji mícháš pěkně, připravíš si, to ti pak nějak řeknu ty poměry, připravíš si k tomu poměr smetany, nejlepší ta trvanlivá, protože ona je hustší. A teď ten poměr... Jaká trvanlivá smetana? No, co máš v těch krabicích, my jsou většinou v těch tatrapeku. No, takže... Normální klasickou smetanu. Klasickou smetanu 30, aspoň 5%, to je na šlehání, no. No, tak ona je tekutá, ale říkám ti, že ta trvanlivá přece jenom ona je taková tuší, ona je krém. No, ale to je prostě normálně smetanu, tam naliješ. Prostě smetanu, nebudem to rozvádět. Hele, prostě ale smetanu. mám to jenom na hodinu, jo? Jo, jasně, neboj to s činem. Takže smetanu. A jaký poměr mi řekni? To ti řeknu na konci, to mi řekni teď? Neboj se, to je na konci fáze, vždycky máš návod, jo? Teda návod použití. No dobře, sakra, dávám smetanu. Takže jdeme dál. Smetana. Takže přilejváš, mícháš tu čokoládu s tou smetanou. A furt to ohřejvám? Furt to máš v té vodní lázni. V té vodní lázni můžeš dostáhnout teploty 90 stupňů, že jo? No, já nevím. Tak, no, teď jo. No, jasně. Teda 100 stupňů. 90, 100 stupňů, ty už mi tady... No to abych furt dolejval, ale... A to je prostě, v tom máš ponořený, ty máš kastrol, do toho dáš vodu. No jasně. A tu misku do toho ponoříš, že vlastně ta pára nemá kudy unikat. To znamená, že vlastně ty mícháš a krásně se to tam vaří, se to vaří v tom kastrolu, ta vodička a ty krásně furt mícháš. Mícháš si tu hnědou pěkně čokoládovou vodičku. Jenomže když se ta voda vypaří, to si tam postupně, pomalinku, poslouchej. Postupně pomalinku tam přiléváš tu smetanu a vmícháváš ji do té čokolády. No. Až jí tam celou naleješ tu dávku, kterou máš odměřenou, tak to chvilku mícháš a furt to tak nějak, už máš připraveným, bokem máš připravenou želatínu, kterou máš rozpuštěnou ve vodě. Tu povolenou želatínu, až vymícháš tam tu smetanu, tak tu povolenou želatínu tam
mě taky zase začneš vmíchávat jako tu smetanu. Až to tam pěkně takhle zamícháš, tak tam můžeš přidat ještě, my jsme tam přidávali kardamon, koření, to je takový uštěpavoučký, výborný, používá se na pečení, do perníku se používá výborný koření, který to strašně aromatizuje na voní. A ještě my jsme dělali, že měli jsme silikon a na ten silikon jsme nalili karamel, udělali jsme řídký karamel, udělali jsme vyvařený z pomerančové šťávy a z cukru jsme měli udělaný karamel. Ten jsme prostě vyvařili a měli jsme tam glukózu, museli jsme do toho dát žíci glukózy, protože bez té glukózy by to prostě, bys to měl furt jak už vejku, prostě. My jsme to potřebovali mít prostě nadrcený, prostě krásně kroučky. Takže ten žíci glukózy a rozlil to na ten silikon, to rozprostřel, dal to do trouby, jakoby to trošičku upek, jakoby zapek to, že jo, vyndal to za chvilinku a to jsme rozlámali na tom silikonu úplně na tříšť, úplně jemnoučká, i takový sklo, jak když vezmeš sklo a rozbiješ úplně na prach skoro. A to, takhle, to ti udělá ta glukóza, takhle na prach karamel, vložíš, ještě přimícháš potom po té želatíně, přimícháš ještě do té čokolády. A také to máš krásně, také to máš vymíchaný a rozliješ to a naliješ to do té formy. Tak. A necháš to do ledničky stuhnout. Pak už to jenom krájíš, máš krásný kuby. Máš krásný dezert, můžeš si k tomu dát omáčku, jakoukoliv. Ale ty jsi mi neřekl, ale co to? A teď vlastně na takovýhle bázi uděláš vlastně všechno. Uděláš si z bílé čokolády, z hnědé čokolády, nebo prostě nechceš tam kardamon. A co tam teda mám na ty piškoty, jo, nebo co? To ti řeknu ještě rychlej recept na tiramisu. A tady prostě to je čokoládový kuba. Je takhle, to je jenom čokoláda teda. To je čokoláda. Ale upravená čokoláda, která je výborná. Máš to udělanou čokoládového kubu, který je fakt strašně chutná. Můžeš si tomu udělat, říkám ti, omáček je 1000 k tomu, nebo si k tomu koupíš takový ty toppingy. Prodávají toppingy, tomu si koupíš cokoliv. A teď, hele, rychlá věc. Tady, když nechceš si dělat s těstem, s korpusem piškotovým, tak si koupíš ty podlouhý piškoty. No. Ale uvaříš si kafe, ty to umíš kafe dělat výborný. No hele, poslouchej takový rychlý postup, taková fakt vytuningovaná výborná tiramisa od pana Kumpána zjednodušená, když se nechce dělat s tím posraným sráčem, těstem. Ještě si mi neřekl, kolik té smetany. No to ti řeknu tam hned, tady potom. Na konci. návod. Až budeš odcházet, tak jako, jo, na konci návod prvnímu a druhému textu. Prvnímu a druhému. 4. První a druhý Dobře. Tak. Takže vezmi si piškoty, uvaříš si Nescafé, silný kafe uděláš ho trošku hořký, malinko. Vezmi si hezky, dáš si ho do hrnečku, uděláš si ten krém a ten krém se skládá, ten krém do té tiramisu, co pokládáš na ty piškoty. Tak poslouchej mě. Je zjednodušeně. Řekni si takový výborný, no to nech mě mluvit. Nepovídej mi do toho mýho dokumentu. Takže ty si vezmeš si kotlíček, metličku a budeš vymíchávat, protože nemáš robota, nemáš stroj, aby ti to vymíchával, že se to vyšlá do... Vařečkou můžu taky? Takže, ne, metlou. Vařečkou to ne tento, metlou, fakt metlou. A nebo vidličkou. No tak ne metlou. Ani vidličkou, ani metlou. Teda sakra, ne vidličkou, metlou. Tak. Takže si vezmeš si plechovku, vezmi si mističku, vezmi si tu metlu. No plechovku si můžeš otevřít pivo, aby ti bylo hej při té práci, že jo. Ale vezmi si metlu a teď vezmi si žloutky, jenom čistě žloutky. A my jsme, aby to trošičku hygieničtější, tak jsme si používali pasterizované žloutky. Pasterizované žloutky. Jsou takový, prodávají takovým malým baleníčku plastovém. A vezmeš si žloutky a vymícháš je s cukrem. A hodně. A furt vymícháváš, Láďo, až z těch žloutků a z toho cukru dáš tam cukr, moučku, až z těch žloutků a z toho cukru uděláš krém. Mm-hmm. Uděláš z toho krém, sladký krém a do toho krému si koupíš mascarpone, to prodávají jenom v kelímkách, jako prodávají pomazánkový máslo, tak v takovémhle kelímku prodávají mascarpone. A to mascarpone tam zase pomalinku vmícháváš, ale fakt pomalinku, to je všechno už pak, aby si ti pak ty žloutky nezrcly. Fakt to už je, jak máš vymíchaný žloutkový krém, tak už pomalinku tam to mascarpone vmícháváš a pak to chvilku mícháš dlouze, třeba nevím, 5 minut takhle budeš míchat jemně a furt, dokud si to krásně nespojí všechno. V té vodní lázni?
Ne, tady to je normálně Jo, na syrovo. Jo, na syrovo. Máš takový krém a musíš ho úplně vymíchat do krému krásně, jo? No jak by se mi srazily ty žloutky. Když budeš furt míchat žloutky, tak se ti můžou taky zrcnout, jo? Jak to? Ne, bílky se ti srazí. Bílky ti spadnou, když to špatně mícháš. A on tam máš žloutky nebo bílky? Žloutky. Jo, A věř tomu, no, to jsou nejlepší, protože věř tomu, že žloutky se ti taky zrcnou. Zrcnou se ti, když s tím tam přidáváš sýr, takový italský sýr, mascarpone, a to tam vmícháváš, a to se ti může zrcnout s tím, když to budeš jako nějak, kdybys to začal prudce míchat, tak se ti to možná z toho udělá sedačka. Stalo se mi to několikrát, chlape, věř tomu. A ve velkém množství. Nedělal jsem to v malých dávkách. A až budeš mít vymíchanou ty žloutky s cukrem a vmíchaný to mascarpone, jo, tak tam můžeš ještě přidat trošičku našlehaný smetany jako do šlehačky. Když si uděláš šlehačku, trošičku tam můžeš ještě zjemnit, víc, malinko to můžeš, malinko, ale fakt malinko zjemnit, ale spíš ji tam nedávají, nedávají tam rádio, nedávají tam tu smetanu. No a dej tam trošičku, rozpust trošičku želatiny malinko. Teď zase tý plátkový, blbý jeden plátek stačí. No. A ten krém, co budeš mít, ten míchej tu ten mascarpone, tak ten krém, vezmeš si to kafe, ten krém, dáš si čteček nebo prostě něco, nějakou plátočku, natřásáš, napustíš tím štětečkem, napustíš ty piškoty tím kafem. A proč to nemůžu polejt? Aby to neplavalo, vůbec, jen to jemně, aby trošičku ten piškot byl, abyste měli prostě, to se dělo, aby se to nebylo úplně řídký. Když tam dáš hodně kafe, tak to rozesračkuje a budeš tam mít sračku, kejdu s kejdou budeš mít. Kejda plus kejda se rovná. To mám nejradši. No, vidíš to. Tak, no, myslíš o tom, to vypadá to jako v malé dobrý. Ale, no a tak teď vezmeš si ten štěteček a tak je to pěkně všechno pomažeš, tím kafe napustíš ty piškutky, až budou napuštěný, namažeš na to ten krém, zase položíš piškuty, zase položíš krém a navrch dáš kakao, posypeš to kakaem. A říkám ti, eňo, ňuňo, rychlá tiramisu. No vidíš to, a je konec. Čau. To je divný.